Jmenuji se Josef Mališ, mám na starosti oddělení menších dětí, které je součástí kliniky dětské hematologie a onkologie. Jsou zde hospitalizovány děti od narození až po věk 6-7 let, čili než dosáhnou školního věku. A jsou tady hospitalizovány s typickými nádory, které odpovídají tomuto věkovému období. Nazýváme je obecně embryonální nádory. Je to prostředí, které je pro ně nové a nepřirozené. Samozřejmě všichni rodiče i ty děti by byly radši doma. A právě proto my se snažíme, aby to prostředí tady vypadalo co nejpříznivěji. Nemocnice samozřejmě vynakládá velké prostředky na samotnou léčbu a vybavení nemocnic, ale na tyto, řekl bych, zkrášlující nebo doplňující projekty, na to už peníze nezbývají. Logicky, protože ta léčba je extrémně náročná a jakákoliv pomoc, která usnadní anebo zpříjemní ten pobyt dětem v nemocnici, je vítaná a je skutečně jenom ku prospěchu. Já jsem v nemocnici už děti několikrát navštívila, ale přiznám se, že na onkologickém oddělení jsem poprvé. Poprvé jsem viděla vlastně tak vážně nemocné děti. Docela se přiznám, že jelikož i v rodině hodně máme rakoviny a tak nějak prostě nám to koluje v žilách, takže vím, co to pro člověka je, jaké to je jako zažívat a vím, co i ty maminky a ty tatínkové, co tady s těma dětma jsou, jak se asi jako cítí. A u toho malého stvoření, u tady těch dětí, které mají kolem 2 let, viděla jsem tady i vlastně paní, která tady má batole, tak je to úplně šílené. Rozhodol jsem se přijat to pozvání proto, lebo jsem športovec, mám rád děti a vím všetko, o čem to je, o zdraví a o tom, jak je člověk šťastný, když je zdravý a v plné kondici. Tak proto jsem přišel mezi těchto mladých bojovníků, podporit jich. Jsem ráda, že je tolik lidí, kteří pomáhají, protože je to hrozně důležitý, už jenom to prostředí tady, jaký mají, že se tady, myslím, necítí úplně jako v nemocnici, samozřejmě doma je doma, ale je důležitý, aby i to prostředí tady bylo pro ně aspoň trošku přijatelný a příjemný. Vzhledem k tomu, že toto oddělení ošetřuje děti, které jsou předškolního věku, malé děti, spousta těch vyšetření je potřeba dělat v celkové anestezii. Když ty děti se v celkové anestezii vracejí, když se probouzejí, mají různé bezděčné pohyby a hrozí, že vypadnou. Proto potřebujeme pro ně pohodlné převážecí zařízení, kočár, který je speciálně vyroben pro tyto účely, kde je velký prostor, to dítě se tam může různě pohybovat, ale nevypadne z toho a dají se tam k tomu dát i přístroje, které sledují životní funkce, případně některé ještě další věci, které potřebují dalšímu vyšetření. Je to ovšem zařízení, které se běžně nevyrábí. Existuje na to speciální firma, která toto vyrábí. Musí se to speciálně objednat a zvláštní parametry určit. Čili tudíž je cena tohoto jednoduchého transportního zařízení možná vyšší, ale našim dětem slouží velmi. Každý, kdo má tu možnost jakkoliv se zapojit, já si myslím, že to není jenom o těch penězích, ale i třeba prostě koupit nějakou hračku, jenom se přijít na ty děti podívat, tak si myslím, že jim to zvedne náladu a člověk jim popře, třeba hlavně i těm rodičům, ty pro ty to musí být po té psychické stránce ještě horší, takže určitě 100% to má smysl a podporoval bych každého, kdo nějak se toho chce zúčastnit, jen ať do toho jde. Jana Jankovičová, hlavná organizátorka soutěže Face of the Year 2014, oslovila mě jako zakladateľku Cora Kliniky na Slovensku s takou menšou podporou pre Detské onkologické centrum Motole v Prahe. Samozrejme, nebolo pochyb žiadny, prečo to nepodporiť. A som rada, že sme tu práve spolu s Matiasom a môžeme takto podporiť aj ostatné detičky. Myslím si, že by sme mali prestať byť ľahostajnými k ľuďom okolo seba a začať si ich trošku viac všímať. Možno drobnosťou, možno nie naozaj každý má to šťastie byť zdravým.
to som si povedala, prečo nie. Keď môžem, treba pomôcť. Chcel by som vám týmto smerom povedať, že naozaj tieto peniaze, ktoré všetky budú putovať na túto dražbu, týmto smerom na podporu týmto deťom onkologicky chorým, spravíte to najlepšiu vec vo svojom živote, ktorú môžete urobiť, lebo ten zážitok, ktorý tu človek zažije tu na tejto klinike, vám naozaj povie všetko o živote. Tady to oddělení je moc pěkné, já si myslím, a chtěla bych poprosit každého, který přijde na akci dražení těch obrazů, aby opravdu nebyl sobecký a zamyslel se, co ty rodiny prožívají a že opravdu ty malé děti, nejenom oni potřebují pomoc, ale také ty rodiny. Ahoj, nemáš zač? Jo, ty jsi dostal to autíčko, jo, nemáš za co.